Co jsem říkal? Přikej ta bude. Jako je zima, musíš být přikrytá, ti říkám. Přikrytá musíš být. Čomper. A tak co jsem říkal? Co ten teďka říkal? Kde to bude? Kde se bude přikrývat, co? Tereska se přikryje. Nechaj to tam. Nechaj to tam. Nechaj to tam, ti říkám. Neskoušej, tatu, kousne ti do ucha. Neskoušej. Co jsem říkal? Co jsem říkal? Ty lumpa jeden, přikryj se. Nechoď to. Ale tak, a přikryj tak budeš, ti říkám. Nech to. Já tě přikryju celou, mě to je jedno, já tě přikryju celou a je pokoj. A už jsi venku, ty už jsi venku. A ještě jednou, dej mi to, přikryju tě. Přikryju tě. To se bude schovávat. Teresko. Ty co? Kde pak seš? Tady. Kde pak seš? Ty lumpiku jeden.